vítejte na Svobodném rádiu. Ze studia Itálie vás zdraví v pořadu zpravodajské pilulky z celého světa Monika Piloni. Milí posluchači, já vás vítám. Je 16. srpna 2024 a my si dnes pustíme převzatý pořad z YouTube spolku Svatopluk a je to na téma cenzura a dezinformace v České republice. De facto se jedná o přednášku Petra Druláka z letní školy Svatopluka. Dobrý večer, kolegyně a kolegové, po zážitkovém odpoledni. Já jsem, to téma dnešního večera je dezinformace, manipulace s informacemi. Není to téma, o němž bych mluvil z pozice mediálního analytika, kterým nejsem, a dostal jsem se k tomu jako někdo, kdo se zajímá o politické a společenské vztahy. Protože když se těmito otázkami zabýváte, tak v určité chvíli najednou narážíte na prostě obrovskou zeď nejrůznějších manipulací. Že ty informace, které s nimiž máte pracovat, s nimiž pracujeme všichni, vlastně nejsou informace, které by věrně odrážely tu realitu. Já myslím, že se toho dotkla dneska Ilona, když říkala, že jsou nějaká fakta a ta fakta prostě v ekonomické politice těm lidím, kteří dělají politická rozhodnutí, unikají. No, to znamená, oni žijí v nějakém světě, ten se od těch faktů liší a ta fakta jsou někde, jsou tam, ale nevíme o nich. Jak je to možné? Jak je to možné? Jak je možné, že vlastně významná část, většina, řekl bych, klíčových politických rozhodnutí, která jsou dnes přijímána, jsou přijímána na základě informací, která jsou ve zjevném rozporu s fakty. Která jsou ve zjevném rozporu se skutečností. To je problém, který prostě stojí za pozornost, pokud vůbec chceme rozumět tomu, co se děje v ekonomice, co se děje v politice, co se děje v rozhodování o nějakých sociálních otázkách. Vždy narážíme na to, že máme fakta a ta fakta jsou prostě ignorována. A tam vlastně, pak potom jsou takové různé jednoduché odpovědi, které většinou, když se tak o tom budete bavit někde u stolu, v hospodě, tak tam bude ta odpověď, že prostě tam, ti nahoře jsou plný pitomci. Jo? Že to prostě jsou blbci. A nebo že jsou zkorumpovaní. Že si to prostě nechali zaplatit. Což by byla v podstatě ještě ta lepší varianta, protože to by znamenalo, že dobře ví, jaká jsou ta fakta. Akorát prostě si ta fakta přizpůsobují podle toho, jako co, podle svého osobního zisku. Ale ono, obojí může být svým způsobem pravda. Jo. Samozřejmě, když se podíváte na současnou českou vládu, tak jako samozřejmě nebyl bych ten, kdo by říkal, že ty hypotézy jsou chybné, ty dvě, které jsem zmínil. Jo. Jako samozřejmě, může to být pravda. Jo. U řady z nich to pravda bude. Ale není toto hlavní vysvětlení. Jo? Není toto hlavní vysvětlení. Protože já jsem měl tu zkušenost, že jsem nějakou dobu pozoroval francouzský politický život a francouzský politický systém. A prostě úroveň jejich elit, těch administrativních a politických, je z hlediska vzdělání nesrovnatelně větší než těch našich. A je nesrovnatelně větší než prostě to, čemu říkáme běžný průměrný občan. Ti lidé, kteří jsou tam připravováni těmi superselektivními elitními školami, jsou lidé, kteří jsou intelektuálně výjimeční. Prostě dostat se na tu školu opravdu není jednoduché. Vyžaduje to obrovské nasazení, obrovskou vůli.
A vyžaduje to i určitou intelektuální bystrost. Prostě nejsou to pitomci. A přesto, když budou v těch významných funkcích, tak najednou zjistíte, že se chovají jako pitomci. To znamená, je to pak ten Green Deal, je tu ta Ukrajina, jo, to znamená to, že musíme podporovat Ukrajinu do jejího konečného vojenského vítězství, to, že Green Deal je jediná možnost, to, že migrace všechny obohacuje. Když vyjdou na ulici, tak vidí, že jako obohacuje možná nějaký ty dílery a obohacuje nějaký imámy a obohacuje ještě pár kriminálních živlů, ale pak samozřejmě nevládky, které čerpají granty, ale že by obohacovala francouzskou společnost, se úplně říct nedá. Takže takové věci, které jsou evidentní tomu člověku, který tam žije, který vlastně tady, ani tady to elitní vzdělání nemá. Takže co se to děje? V čem je ten problém? Jo, ten problém je prostě složitější, protože on je výsledkem, řekněme, poměrně složitých mechanismů manipulace. Jsou to složité mechanismy manipulace a já bych se u některých z nich dnes blíže zastavil. Ten, který je na bílé dni, ten, který vlastně, myslím, kolem kterého jsme se teď točili, když jsem mluvil o té Ukrajině, Green Dealu, migraci, gender můžeme doplnit, tak to je samozřejmě problém, který souvisí s určitou ideologií. No. Ale ideologie sama o sobě není dostatečný vysvětlení. Jo? Není dostatečný vysvětlení, protože ideologie vždycky nějaký byly, vždycky nějaký budou. Je to tak, to prostě patří, ale patří k věci. Ale to, že ta ideologie hraje takovouhle úlohu, to zase si vyžaduje některá další vysvětlení. No. A já bych to vzal z jednoho konce, který mi přijde takový podnětný pro přemýšlení o těchto otázkách, a to jsou právě techniky manipulace, které používá ta současná společnost, která si říká liberálně demokratická, já bych řekl spíš buď liberálně oligarchická nebo progresivisticky oligarchická, ale je to ten typ společnosti, do níž patří Česká republika, do níž patří ty politické společnosti západu, země jako Francie, Německo, Anglie, Spojené státy americké. Říkají si liberální demokracie. A oni, ty mechanismy moci jsou velmi podobné v těchto zemích. A takový velmi cenný vhled do těch mechanismů moci a mechanismů práce s informacemi poskytl vlastně na začátku 20. století, ve 20. letech, jeden z největších praktiků práce s informacemi, Edward Bernays. Edward Bernays, který napsal knihu Propaganda. Ta kniha je stále dostupná, normálně v PDF-ku, na internetu si můžete kdykoliv stáhnout. Je to zajímavá knižka zajímavého člověka. Jo? Edward Bernays byl dvojitým synovcem Sigmunda Freuda. No, dvojitým, to znamená, byl synovcem ze strany otce i matky, no, to znamená, ten vztah k němu byl takový velmi, velmi, velmi silný, hlásil se k němu a brzo tedy opouští Evropu, usazují se ve Spojených státech a Edward Bernays proniká do amerického společenského života už během první světové války, když Američané Woodrow Wilson dochází k závěru, že by se Spojené státy měly zapojit do první světové války. Jo? A to nebylo úplně jednoduchý, protože Woodrow Wilson vyhrával všechny volby na základě slibu, že je to válka Evropanů a že Američanů se netýká. Že prostě Američané nejsou ti, kdo by si měli prostě pálit prsty kvůli tomu, že Evropané se vyvražďují. To byla dlouhodobá americká linie a Woodrow Wilson ji zastával. No pak z důvodu, které teď nebudeme rozebírat, v určité chvíli dochází k závěru, že Američané by do té války měli jít. Jo? Protože je to pro ně výhodné. Jsou tam nějaké výhody pro ně. No jo, ale on potřeboval tohle rozhodnutí nějakým způsobem veřejně obhájit. On pro ně potřeba získat Američany, včetně svých voličů, kterým do té doby říkal opak. Takže on si zakládá takovou pracovní poradní skupinu, která přemýšlí, jakým způsobem Američany připravit na vstup do války. A je to vlastně jeden z takových těch prvních, řekněme moderních, je to jeden z takových těch prvních moderních projektů práce s veřejností. To, co do té doby dělali korporace, tak se teď přenáší do politiky. To znamená ten marketing, kdy ty korporace v té době, že už jsou zkušenosti s Coca-Colou a s dalšími, kdy ty produkty prodávali, manipulovali to veřejné mínění, tak během té první světové války oni aplikovali to, co uměli, a jednak vymysleli nové věci, aby Američany přesvědčili, že
Amerika skutečně musí do války. Jo? A ty výsledky byly různé, ty výsledky, ty metody, ty cesty byly nejrůznější. Jo? Byly to filmy, bylo to angažování veřejných osobností, jo? Kteří chodili po Americe, vysvětlovali proč. Byla to taková dehumanizace Německa. Jo? Německo, které v podstatě bylo s Američany, ta německá společnost a americká se byly velmi podobné. Jo? Byly to moderní průmyslové společnosti, tak z Němce se stává, oni v té, kdy se objevuje přezdívka Hun, že Němci jsou Hunové, to znamená barbaři, kteří v podstatě, kteří, když útočí na ty jiné evropské země, tak napichují děti na bajonety a opékají je. Jo, to byly věci, které normálně kolovaly. Jo. A to jsou věci, které jsou téměř nadčasové. Všimněte si, u každé války, kterou zažíváme, tak uslyšíte případy o nějakých dětech, které jsou nějak bestiálně zavražděny. Jo. Poslední případ, podzim loňského roku, izraelští kojenci, kteří byli údajně podřezáni Hamásem. To prostě opravdu běhalo, tahle zpráva. Nebylo na tom vůbec nic pravdivého. 20 let předtím, Saddam Hussein v Kuwaitu. Děti, které byly vyhazovány z inkubátorů a dobíjeni v porodnici. Jo? Zase naprosto vymyšlená zpráva. Takže kdykoliv nějaké války uslyšíte o nějaké velké krutosti, která se páše na dětech, dávejte pozor. Jo? Ona to může být pravda, protože i dětí se ta válka někdy dotkne. Ale většinou, když je to takhle propagandisticky nasvíceno, tak je to fake, je to prostě vymyšleno. No a jeden z těch prvních byl právě ten v tom roce, v těch letech první světové války, v roce, myslím, to bylo takových 16-17, kdy se ty věci řešily první světové války. No tak Edward Bernays byl u toho. Edward Bernays byl u toho, patřil k těm, co na tomhle pracovali. No a pak ve 20. letech napsal knížku Propaganda. Jo? Tu knížku Propaganda a na ní je pěkný, že on vlastně to považuje za něco správného. On říká, moderní demokratická společnost, taková společnost, jako je ta americká, se prostě bez tohoto umění neobejde. Proč? No protože my v té společnosti vlastně, jednak je velká, jsou tu nejrůznější zájmy a tahle společnost potřebuje čas od času se sjednotit za nějakou jedním názorem, jednou pozicí, jedním člověkem. A to nejde jen tak, s tím se musí pracovat, těm lidem se ty věci musí v uvozovkách vysvětlovat. A on říká, umění propagandy je umění, které prostě je základním uměním moderní společnosti, bez ohledu na to, jestli mluvíme o ekonomice, jestli korporace potřebují něco udělat, o politice, vzdělávání, všude je tohle umění prostě k použití. Jo. To znamená, jde o to, že se aktivně působí na veřejné mínění technikami, které můžeme označit jako techniky manipulativní. Sám Bernays byl tedy považován za jednoho z největších mistrů tohoto umění. Jo? Jeden z jeho nejvýznamnějších, co jsou takové ty velké výkony, jeden z velkých výkonů je když pro tabákové společnosti otevřel nový trh. Jo? Tabákové společnosti americké byly v podstatě dobře, měly docela slušné zisky v těch 20. 30. letech, no a teď zjistili, že mají půlku populace, která vlastně nekouří, a to byly ženy. Jo? Ženy, když kouřily, tak to bylo považováno za něco neřestného, co by vlastně slušná žena neměla dělat. Prostě a ženy sami většinou nějak moc nestály. A Bernays vytvořil velmi šikovnou konstrukci, kdy řekl, cigareta, to je symbol moderní ženy. To je symbol emancipace. Žena, která kouří, je žena emancipovaná. Jo? Takže a na tom vlastně postavil tu kampaň. Mimochodem sám svý ženě kouření zakazoval. Jo? Takže tam jako uvědomoval si, co dělá ten člověk. Ale to šlo pak do takových detailů, že Bernays si třeba uvědomoval roli expertů. Takže v součástí té kampaně byli lékaři, kteří říkali, tahle značka cigaret je ta nejlepší. Jo. Jo, to znamená, tam jako skutečně jako šel, měl to opravdu promyšlený do toho, v tom smyslu, že to nebylo jenom, že říkáte nějaký marketingový slogan, ale že do toho zapojil nejrůznější společenské aktéry.
Jo, takže tím vlastně vzniká moderní průmysl, kterému se pak říká public relations, veřejné vztahy. On říká, propaganda je hezké slovo, ale bohužel u někoho má jako pejorativní název, mluvme radši o veřejných vztazích. Ale sám tu knížku nazval propaganda. A je pravda, že když si tuhle knížku přečetl Josef Goebbels, tak byl nadšený. Říkal, jo, to je přesně tohleto. Tohle potřebujeme v Německu. Jo? A Goebbels patřil k nejvěrnějším, nejpozornějším žákům Edwarda Bernayse. Nacista Goebbels se učil od Gira Bernayse, aby jsme to teda vysvětlili. Sám Bernays teda s tím pak byl zděšen, ze začátku mu to úplně nevadilo, říkal si, tak asi další trh, jeho knížka se bude prodávat v Německu, dobrý. No a pak mu začalo docházet, co to všechno znamená a říkal, že vlastně tohle se teda zneužití, že to je špatně. Ale já bych tady v této souvislosti chtěl upozornit na jednu věc. Když mluvíme o propagandě, tak se často propaganda spojuje s totalitními režimy. Prostě právě ta Goebbelsovská propaganda, komunistická propaganda. A je pravda, že tyhle režimy ji používají. Ale nikdo nepotřebuje propagandu tolik, jako liberálně demokratické režimy. Protože ten totalitní režim spoustu věcí může udělat na sílu. Prostě rozhodne, takhle to bude. A komu se to nelíbí, tak ať radši je sticha. Když nebude sticha, tak skončí v lágru. To úplně v Americe nejde. Možná, že ty naše režimy už teď taky směřují do tohohle stavu, ale zatím tam taky ještě nejsme. Jo? Takže v těch našich režimech je naopak potřeba, když vy uděláte rozhodnutí, jak to má být, tak vy nemůžete říct, takhle to bude. Vy musíte zajistit, aby ti občané začali říkat, my to tak chceme. Vy musíte zajistit to, že to, co vy potřebujete, vzejde jakoby ze spodu té společnosti. A k tomu je potřeba ta propaganda. K tomu je hrozně důležitá propaganda. A proto Bernays říká, že ten moderní systém se bez té propagandy neobejde. No, že bez toho vlastně nemůžeme žít. A jak říkám, on to považuje za něco pozitivního. Jo? Pro něj propaganda je něco, co je potřeba využívat. A je to znak modernosti. Jo? A je to znak modernity, asi jako ta kouřící žena. Jo? Prostě patří to k tomu, k životu naší společnosti. Dalšího průkopnický čin, který zasahuje už do mezinárodní politiky, a to je v době po druhé světové válce. Po druhé světové válce se prostě některé americké korporace, tentokrát nikoli v tabákové, nýbrž banánové, dostávají do problému v Guatemale. Jo, tam je prostě problém v Guatemale. V čem je problém Guatemale? Prostě objevují se tam politické síly, které mají problémy s americkým neokolonialismem. Prostě vadí jim, že v té Guatemale vládnou americké korporace, že ti, co tam vládnou, jsou prostě, že strany, které tam jsou financovány americkými banánovými korporacemi, a i když se tam dělají teda volby, tak ty volby jsou víceméně jenom takovou fasádou. A vždycky vyhraje někdo, kdo prostě hájí zájmy Chiquity nebo nějaké jiné banánové firmy. No, takže tam se začínají objevat tyhle síly. A ty banánové korporace teda začínají si říkají, no tak tady můžeme mít nějaký problém. A pak dokonce dochází k tomu, už v 50. letech, že jeden ten politik, demokratický politik prostě vyhraje a říká, my to tady musíme znárodnit, tohle patří našemu lidu, nemůžeme být tou neokolonií. Mezitím ale už jsou ty banánové korporace připravený, protože o to věděli, angažovali Bernayse a Bernays zahájil trochu jinou operaci než s tím kouřením. Jo? Zase bylo to trochu něco jiného. On založil informační agenturu. Jo? Dneska by se řeklo think tank, výzkumný ústav. Třeba teďkon, já nevím, když je válka na Ukrajině, tak existuje takzvaný Institute for the Study of War, se to jmenuje. Institut pro studium války. Což je, když se podíváte na západní média, hlavní zdroj informací. Jo? Hlavní zdroj informací západních médií je tady z tohle institutu. Ten institut je založený lidmi, kteří jednoznačně podporují tu válku. Jsou to lidi, které bychom ideologicky mohli označit jako neokonzervativce, jsou napojeni na Pentagon, jsou napojeni na hlavní zbrojaře. Jo? A tihle lidi tedy nám jsou hlavním zdrojem informací o válce. Takže to je ta moderní podoba. V době Bernayse to byla
informační agentura o latinskoamerických záležitostech. Jo, a oni v podstatě referovali, podávali pravidelně informace prostě živ do médií o tom, co se tak děje v Latinské Americe. Se zaměřením na Střední Ameriku, jo, se zaměřím na Guatemalu a řadu dalších. Jo. Takže tohle byla ta jejich, tohle to dělali. No a samozřejmě oni informovali způsobem, který vyhovoval těm banánovým korporacím. Takže když se dostali k moci ty demokratické síly, které chtěly uskutečnit suverenitu, které chtěly uskutečnit svrchovanost, ekonomickou svrchovanost, chtěly získat pro svoji zemi ekonomickou svrchovanost, no tak už americké veřejné mínění bylo jednoznačně připravený. Prostě bolševici, rudé nebezpečí, pioni Moskvy. Nějaký Stalinovi pioni. Přitom to tak nebylo. Ti lidé vůbec nebyli navázáni na Moskvu. Nicméně ta konstrukce, která se léta živila, že každý, kdo stojí proti zájmům amerických korporací, je prostě Stalinův poskok, byla tak zažitá, že samozřejmě pro Američany, pak pro tu americkou vládu, nebyl nejmenším problém přijmout sankce, další opatření, nemluvě o nějakých prostě akcích zpravodajských služeb CIA, která se tam cvičila v těch svých špinavých metodách, které pak používala jinde. To znamená zase, jo, příprava veřejného mínění ve prospěch nějakých konkrétních zájmů. A Bernays vlastně pracoval vlastně pro kohokoliv. Jo, pro kohokoliv, kdo byl schopen zaplatit, tak tenhle člověk, Mr. PR, vlastně dokázal velmi úspěšně pracovat s veřejným míněním. Dožil se požehnaného věku, myslím, že zemřel dokonce až někdy v 90. letech. Jo. Ta jeho knížka byla napsaná ve 20. letech a to znamená, byl to, jo, a je to vlastně takový, jo, taková legenda, jo, legenda propagandy. Člověk, který teda o propagandě mluvil ještě, když to slovo bylo považováno víceméně za akceptovatelné. Já o něm mluvím proto, abychom si uvědomili, že ty naše společnosti bez tohohle nemůžou žít. Když máte systém, který si říká liberálně demokratický, tak on musí vyrábět ten konsenzus. Jo, on musí vyrábět konsenzus. Mimochodem, na YouTube si najděte Výroba konsenzu. Je to film, řada z vás ho asi viděla, který o tom Bernaysovi říká něco o těch operacích. Jo, je to na ČT, to kdysi uvedli před pár lety, pořád se na to dá kouknout, pořád je to dohledatelný na YouTube. Je to film, který stojí za zhlédnutí. Jo, takže, no a pak udělám teď takový skok od Bernaysa k Chomskýmu. Jo, to znamená, 60 let po Bernaysovi, jeden z nejvýznamnějších amerických veřejných intelektuálů Noam Chomsky píše s Edwardem Hermanem knížku, která se právě jmenuje Výroba konsenzu. Jo, Výroba konsenzu. Nevím, jestli znáte jméno Noama Chomskyho, ale patří k takovým těm vlivným levicovým intelektuálům, který už od 60. let kritizuje zejména americké angažmá v Latinské Americe. Jo, to, jakým způsobem Američani tam staví loutkové vlády, to, jakým způsobem organizují převraty, to, jak vlastně jak mají sice retoriku demokracie a lidských práv a v té Latinské Americe to všechno popírají. Jo, takže Noam Chomsky, takový výrazný kritik americké zahraniční politiky, dnes už je mu taky ke 100 letům, myslím, jo. Ale v těch 80. letech Chomsky začíná taky jako někdo, kdo kritizuje tu americkou zahraniční politiku a pak si říká pozor, ale tam nejde jen o tu politiku, tam jde o ten obraz, který vytváří americká média. A začíná teda odhalovat roli médií. Jak je možný, že ta americká zahraniční politika, která je vlastně v Latinské Americe špinavá, zločinná, jak je možný, že tahle americká politika vlastně prochází tu veřejností. Jak je možný, že lidi, kteří se hlásí k demokracii, k lidským právům, říkají, jo, ta naše politika je dobrá. Toho zajímá. A tak se dívá tedy, provádí s tím Hermanem analýzu amerických médií a říkají, že snaží se vysvětlit to fungování médií jakýmisi filtry. Oni říkají, to, co nám média předávají, je filtrovaná realita. Jo, jsou to ta fakta, která jsou filtrována. A identifikují asi pět filtrů. Jo. Pět filtrů, které stojí mezi fakty, které jako mohou být někdy očividné a někdy budou očividné jenom lidem, kteří jsou součástí mocenských struktur,
a tím obrazem, který dostáváme z médií, a tím obrazem, který je často obrazem na něm, o něž se opírají ti, kteří dělají rozhodnutí. Jo, uvědomme si, že ten obraz, že lidé, kteří politicky rozhodují často, rozhodují na základě toho obrazu, který je takhle přefiltrovaný. První filtr, který oni považují za důležitý, je to, že média jsou vlastně soukromými korporacemi. No, vycházejí z americké reality, ale ta realita i u nás se tomu blíží. Médium je především firma. No, to znamená New York Times, CNN, Fox News a další. To jsou všechno firmy. Jsou to firmy. Co to znamená? To nemusí být ještě nic úplně špatného, když je to firma. Ale znamená to dvě věci. První věc, že cílem toho média není nutně nestranně informovat, ale vždy tím cílem bude maximalizace zisku. No, to znamená, to, o čím jde, je maximalizace zisku. A maximalizace zisku nemusí být nutně uskutečňována nestranným informováním, ale informováním, které nějak zaujme. Jo. To bych řekl, že ještě jaká ten nevinný moment. Jo, že nevinný moment, že prostě ty některé věci jsou nafouknutý, jo, aby zaujali čtenáře. Bulvární titulek, který chytí pozornost. A vlastně, když si přečtete ten text, který pokud je napsán poctivě, jak zjistíte, že ten titulek úplně neodpovídá tomu, co je v textu. Ale to proto, že jde o zisk. Dobře, to ještě možná není to nejhorší, co se tam může stát. Druhý problém je to, když ti vlastníci těch médií mají jiné ekonomické zájmy. Což je obvyklé. No, zejména třeba u nás je to obvyklé. Ve Francii je to obvyklé, že významní mediální vlastníci mají ta média v podstatě jako něco druhotného. Že jejich hlavní ekonomický zájem je jinde. Ten jejich zájem může být v chemickém průmyslu, může být v nemovitostech, může být v energetice. Jo? Podívejte se, třeba jeden z nejvýznamnějších mediálních vlastníků u nás je Daniel Křetínský. Jo. To není někdo, kdo by vyrostl v mediálním světě. Jo? Ten má ty média jaksi bokem. Jeho hlavní pole je energetika. Jiný mediální vlastník je třeba majitel Seznamu. Ivo Lukačevič. Taky, jo? To taky není primárně médium, který má informovat. Jo, no. Když se podíváte na ty velký mediální vlastníky, Nova, jo, taky prostě jinde. Prima, taky prostě to, ten majetek je v něčem jiným primárně. Jo. Babiš svýho času. Jo. Bakala vlastně pořád ještě, jo, když tam se to trochu změnilo. Takže my tady máme ekonomický aktéry, který mají nějaký konkrétní ekonomický cíl v nějakém konkrétním ekonomickém sektoru a ta média často slouží jenom k tomu, aby jim pomáhala v tom. Jo, aby jim pomáhala. To znamená, to se opět promítá do toho způsobu, jaké informace oni předávají. To může být třeba dáno tím, že v málo kterém českém médium naleznete něco kritického o ČEZu. Jo, když bychom to aplikovali na naší situaci, málo který médium bude psát kriticky o ČEZu. Jo? Jo, to je dáno tím, že ten ČEZ je svým způsobem všudy přítomný. Jak je všudy přítomný? Protože tam je druhý filtr. Jo, takže jeden filtr je vlastník. Druhý filtr je inzerent. Jo, moderní média hodně závisí na inzerci. Moderní média prostě nezávisí nutně na předplatitelích. Jo, zejména u těch onlineových médií, tak často jako neplatíte. Jo, neplatíte přímo za ty věci. Platíte za to jinak, nějakýma klikama, že dáváte nějaké informace, tím za to platíte. Ale ve skutečnosti ty peníze, které plynou do toho média, nejdou od vás jako čtenářů. Jo, ty jdou třeba od těch inzerentů. A ČEZ patří k největším inzerentům. Schválně se podívejte, kdo jsou největší inzerenti. Jo? A když se podíváte na největší inzerenty, tak tím dostáváte seznam klíčových mediálních aktérů. A ty lidi s médiama nemusí mít nic společného. Nicméně je to známá věc, samozřejmě, že médium, který má významného inzerenta, si bude dávat pozor na to, aby nepsalo o něčem, co se tomu inzerentovi nehodí. A také si uvědomuje, že jedním z největších inzerentů je stát. Nejrůznější ministerstva. Jo?
musí nějakým způsobem dávat do médií určité soutěže, informovat a tak dále. Každé ministerstvo má velký rozpočet na tyhle věci. A tam samozřejmě také je určitá politika toho státu. Prostě určitá média, která tomu státu, která té vládě nevyhovují, tak ta samozřejmě tu inzerci nedostanou tam. Takže to je zájem inzerentů. Důležitý filtr. Jo? U toho Chomského a Hermana tam je trochu takové, tam oproti té, řekněme, evropské realitě je taková určitá odlišnost v tom, že oni jsou dva levicoví intelektuálové, kteří primárně kritizují kapitalismus, což je v pořádku, ale unikají jim potom některé ty věci, které souvisí třeba s fungováním státu. Takže pro ně jsou to korporace, které inzerují. Ale třeba v České republice bude je stát poměrně významným inzerentem. Jo. Takže také vychyluje ten mediální trh. Nebo to mediální trh. Když už říkám mediální trh, tak už mluvím o tom, že to je tržní věc. Takže to je druhý filtr. Třetí filtr jsou zdroje informací. Zdroje informací. A to je třeba hrozně důležitý v politice. Jo? A je to i důležitý třeba u lidí, kteří píšou o firmách. Jo? Když prostě někdo má rozebírat strategie firem. Když někdo má rozebírat strategie politických stran. Když má někdo psát o zahraniční politice. Tak ty zajímavé informace, ty, jimiž se ta zpráva liší od toho ostatního, tak to jsou informace, které nejsou úplně všeobecně k dispozici. Ty dostáváte od nějakého privilegovaného zdroje. Takže novinář, který chce být dobrý novinář, který chce napsat něco, co ostatní nepíšou, musí mít zvláštní vztahy ze zdroji. A musí mít zvláštní vztahy ze zdroji, kteří jsou současně aktéry, o nichž on píše. Jo, takže novinář, který se specializuje třeba na český politický život, musí rozebírat ty stranické věci, jo, tak samozřejmě on spoléhá na to, co mu dají lidi z ANO, co mu dají lidi z ODS, co mu prostě ty lidi jako přihrajou. A to je samozřejmě velmi ošidný zdroj informací. Protože oni jednak samozřejmě s těmi novináři hrají své hry. Když někdo dává nějakou informaci, když někdo ze státních institucí dává informaci novináři a je to informace, která je, exkluzivní, jo, informace, která není všeobecně známá, tak to má vždycky jasný cíl. Jo? Oni dávají ty informace, protože tím chtějí dosáhnout nějakého politického efektu. Oni chtějí něco docílit. Oni nechtějí informovat. Chtějí docílit. A informování jenom prostředkem. Jo? Takže když má někdo najednou nějaký novinář exkluzivní informace v posledních letech třeba od BISky, jo? To jsou ty známé úniky z Bezpečnostní informační služby. Privilegovaným kanálem býval týdeník Respekt, dnes je to deník N. Jo? Tam, a možná, že ten Respekt pořád ještě nějak ve hře, ale to je poslední, že v posledních měsících to šlo hlavně přes deník N, tyhle věci. Ta BISka to nedělá proto, aby informovala veřejnost. BISka vůbec nemá informovat veřejnost. BISka má informovat vládu, proto máme zpravodajskou službu, ne informovat veřejnost. Takže každá takováhle informace je informace, která já říkám hovorově cinknutá. To znamená, je to jednostranná informace, která může být dokonce lživá, někdy může být pravdivá, ale nikdy nebude celá pravdivá. Vždycky tam bude něco podstatného vynechávat. Jo? No a těmihle informacemi, nejenom samozřejmě BISka, ale i jiné státní instituce, které dávají exkluzivně novinářům nějaké informace, tak tím na základě toho vzniká to zpravodajství. Mistrem tohohle umění byl Henry Kissinger. Henry Kissinger byl ten, kdo skutečně si ty novináře vodil na vařený nudli. Jo? On si vytvořil v těch předních amerických médiích, jako byl Washington Post nebo New York Times a pár dalších vyvolených, lidi s nimi mluvil, vždycky ty informace, které jim dával, museli oni uvádět na bázi anonymity, důvěrný zdroj a tak dále. A vždycky jim dával ty informace tak, aby jednak ovlivnil něco, on tím pracoval s tím veřejným míněním, ale současně on si je zavazoval. Ten novinář věděl, že kdyby napsal něco, co se Henry Kissingerovi nelíbí,
tak skončí prostě. Už od něj nedostane žádnou informaci. Jo, takže tím, to je dvojí efekt. Ten zdroj v té státní správě, nebo v té korporaci, ve zpravodajské službě, v armádě, tak ten zdroj si tím jednak kupuje lojalitu toho novináře a jednak ještě toho novináře dokáže řídit, pokud to dělá chytře. Já ze své praxi na ministerstvu zahraničí vím, že několik diplomatů v tomhle vyloženě excelovalo. A pak jsem, když jsem si četl to zpravodajství, tak jsem dokázal dokonce většinou i rozklíčovat, od koho ta zpráva, od koho ta informace z toho důvěryhodného zdroje přišla. Jo? Protože tam byl i někdy jednoznačný rukopis toho člověka. Takže to je zdroje, závislost na zdrojích. Jo? Zase něco, co určitým způsobem tu realitu zase posouvá. Posouvá to tu realitu. Takže to je ten třetí filtr. Čtvrtý filtr jsou strážci. To jsou strážci. Strážci jsou lidé, kteří, když se v médiích objeví, nebo když hrozí, že se objeví informace, která je jim nepohodlná, tak dokážou zmobilizovat tlak, aby se ta informace buď vůbec neobjevila, nebo se objevila na nějakém místě, které bude úplně zastrčená, a nebo byla nějakým způsobem pak později dementována, zaplavena jinými informacemi. To znamená, ty metody, které popisují Noam Chomsky a Herman, jsou trochu zastaralý. Oni píšou, že třeba se píšou dopisy do redakcí a takhle, nebo že se volá kongresmenům. Metody nátlaku, jakými toto dělat, my jsme vlastně s tímhle se hodně setkáváme na těch sociálních sítích, kdy vlastně, a nebo i v tom prostoru toho internetu, kdy se objeví nějaká informace, na tom internetu je, ale třeba ten vyhledávač vám ji nevyhledá. Jo, ona tam je, ale vy se k ní nedostanete. Jo, nebo věci, které se nějak objeví na Facebooku, ale jsou jakým způsobem zastrčený. Jo. To nějaký ty shadow banny na takovýhle věci. Já neznám všechny ty termíny, ale víte asi, o co se jedná. Jo, takže to, dneska jsme v takové situaci, že my vlastně skoro o všem všechno víme. Jo? Na tom internetu se dá najít úplně všechno. Úplně všechno tam je. Ale ty informace, které nejsou pohodlné, se tam hledají hrozně těžko. Jo? Jsou tam, ale vy musíte velmi cíleně za nimi jít. Vy musíte jít za nimi velmi cíleně hledat, abyste se k ním dostali. Prostě když dáte do Google to heslo, tak ten Google vám to neukáže. Jo? Nebo když to budete hledat přes nějaký jiný standardní hledač. Strážci. No a pak samozřejmě to je, ti strážci, tohle je výsledek práce strážců. Kdo jsou strážci? No tak většinou jsou třeba nějaký mocný lobby. Jo? Jsou různý mocný lobby. Jedna z nejmocnějších lobby ve Spojených státech je třeba izraelská lobby. Jo? To teď se ukazuje během té války v Gaze, co všechno ona dokáže udělat s americkýma médiema. Jo? U nás tahle lobby je taky dokáže dělat velký divy. Jo? Když se podíváte zase, jakým způsobem se u nás mluví o té válce v Gaze, tak to je jako dokonalá ukázka velmi zdařilé lobbystické práce. Ale jsou i jiné, jsou i jiné lobby. Jo? Zdaleka toto není jediná lobby. Jo? To znamená, máme tu samozřejmě pak ty mocné firmy. Jo? Těch lobby je víc a mocných zájmů. Americké zájmy v České republice. Jo. V České republice americké zájmy jsou velmi, velmi silné. Jo. A teď je otázka, jako, jsou to zájmy v podstatě, můžeme říct, amerického hlubokého státu. A jejich kanálem není nutně americká ambasáda. Jo. Není to úplně tak, že prostě když něco takového se objeví v médiích, nebo hrozí objevit v médiích, že by nějaký americký diplomat něco dělal v té věci. Většinou ne. To jsou většinou Češi. Jo. Jsou to Češi, kteří se do toho pouštějí. Jo. Takže a ani to nemusí být lidi, od nich byste řekli, že jsou třeba nutně nějak spojeni se Spojenými státy americkými. Jo, to je prostě, existuje určitá, jsou vlivové sítě. Jo, a tyhle vlivové sítě působí, stráží. Stráží to, aby ty informace, které se dostanou ke čtenáři, k tomu konzumentovi, byly nezávadné. Jo. No a pak je tu ten poslední filtr, který jsem už předeslal, a to je filtr ideologický. Jo. A tam u toho bych se možná chtěl zastavit trochu víc, protože to je vlastně, mluvil hodně Michal. Jo. Michal mluvil dneska o té filtraci ideologií. A
některé ty věci, které vlastně o nich ty jsi mluvil, o nich Michal mluvil v souvislosti s frankfurtskou školou, jsou vlastně výsledkem určitého pojmu ideologie, s nímž přišel velký italský myslitel komunista Antonio Gramsci. Antonio Gramsci někdy ve 30. 40. letech, když byl podobně jako zmíněný Altiero Spinelli, o němž mluvil Michal, byl v domácím věznění na Ventotene. Antonio Gramsci to měl těžší, ten byl v regulérní věznici, taky ho Mussolini zavřel jako komunistu, ale v té věznici mohl psát. Jo. To znamená, jeho nejvýznamnější díla Antonia Gramsciho vznikla v tom vězení. Jo, deníky z vězení to jsou. A on právě rozvíjí novou marxistickou strategii tam. No to je hrozně užitečný, jo, protože dneska Gramsciho hlavně cituje pravice. Ani ne tak levice, ale pravice cituje dneska Gramsciho, protože vidí, jak levice byla hrozně úspěšná. On vlastně říká ten Gramsci, že to skutečné vítězství, které o něž jde, je vítězství ideologické. Že je potřeba toho soupeře, tu buržoazii, teda ideově porazit. A k tomu se vede ideologický boj a ten ideologický boj se vede na všech frontách. Ideologický boj se nevede jenom na schůzích. Ten se vede literaturou. Ten se vede v umění. Ten se vede v každodenním životě. Jo. To znamená, to je ideologie něco, co proniká do všech částí života. Úspěšná ideologie je přesně ta ideologie, která není jako ideologie vnímána. Jo, když ideologie zvítězí, tak vy si neuvědomíte, že to, co říkáte, je vlastně ideologický. To znamená, když dneska někdo říká, že si myslí, že prostě Ukrajina musí zvítězit, tak ten někdo, kdo je o tom přesvědčen, si neuvědomuje, že tahle věta je výsledkem nějaké ideologie. Jemu přijde, že to je tak přirozený. Řekne, Ukrajina je malý, slabý stát, demokratický stát, který se stal obětí autokratického souseda tyrana. A to je přece přirozený, nějaká přirozená spravedlnost, že je potřeba pomoci v tom jejich boji a udělat všechno, aby zvítězili. No? A přitom je tohle, samozřejmě my víme, že je i jiná interpretace těch událostí. Že se na to dá dívat úplně jinak. Ale ti lidé, kteří prostě, ne ti lidé, většina lidí, včetně přítomných, nás všech, je vedena nějakou ideologií. Nějakou ideologii v sobě máme. A ta nejmocnější ideologie je ta ideologie, kterou si neuvědomujeme. A na to Gramsci upozornil, že pokud chceme zvítězit, no pokud ti komunisté chtějí zvítězit, tak musí dosáhnout toho ideologického vítězství. A pak to půjde už samo. Jo? No a když se právě podíváte na ten dnešní svět, nebo na ten svět po roku 68, těch 80. 90. let, tak v mnoha ohledech ti takzvaní progresivisté jsou síla, která dosáhla toho ideologického vítězství. Proto ta ideologie, o níž dneska mluvíme, ta ideologie, která vede, která je tím filtrem na politickém západě, ve Spojených státech, Německu, ve Francii, u nás, ta progresivistická ideologie má přesně tyhle charakteristiky. Jo? Ti její stoupenci, totiž když se setkají se stoupencem s někým, kdo hájí jinou ideologii, třeba tím vlastencem, tak oni ho nepovažují za partnera pro debatu, protože on není zastáncem jiného politického názoru. Oni by řekli, já respektuji jiný politický názor, samozřejmě jsem demokrat. V demokracii patří respektovat jiné politické názory. Ale to, co vy říkáte, to není jiný politický názor. To je, a teďko můžou být různý nálepky pro to. Oni můžou říct, to je proti základním faktům. To je scestné, to je fašistické, to je nepřirozené, to je zločinné. Jo? Protože to, co oni v sobě mají, je tak zakořeněno, že to, co přichází odjinud, tak není jiný politický názor. Jo? Protože oni jako demokrati by nemohli říct, že bojují proti jinému politickému názoru. Nebo by řekli, ano, bojujeme, ale jinak se samozřejmě respektujeme, protože to patří k demokracii. Ne. Oni řeknou, to není prostě jiný politický názor. To jsou jiná fakta. A tím, že řeknou jiná fakta, tak myslí, že to, co vy říkáte, nejsou žádná fakta. Že na jejich straně jsou fakta. Jo? A to je výsledkem ideologického vítězství. Jo? Když se prostě tohleto v těch, řekněme, strukturách, které jsou důležité, v těch mediálních strukturách, společenských strukturách a pak i mocenských strukturách, když se tyhle názory usadí, tak v té chvíli máte vyhráno.
Vy v té chvíli ani nepotřebujete policii, nepotřebujete vojáky. Když prostě máte ideologii, která je takhle usazená, tak vy nemusíte bojovat. Ta společnost za vás bojuje. Samozřejmě v okamžiku, kdy ta ideologie začne praskat, kdy má nějaký trhliny, tak musí začít bojovat. Jo? V tom třeba možná, že ta dnešní situace může být optimistická v tom, že oni jsou nuceni přijímat represivní opatření, která do té doby nemuseli přijímat. To, že třeba ten bývalý komunistický prokurátor, který je dneska nejvyšší státní zástupce, podal dovolání proti rozsudku, který osvobodil učitelku Bednářovou, tak samozřejmě to je samozřejmě svinstvo. Jo? To je svinstvo tohle, co udělalo. Nicméně možná je to i dobré znamení v tom smyslu, že oni vědí, že musí bojovat, že musí bojovat represí. Protože kdyby ta ideologie fungovala dokonale, tak to nepotřebujou. Fakt to nepotřebujou. Jo, vemte si, u nás třeba v těch 90. letech, ono se jako říká, že jako nikdy to nebylo jak strašně, ale u nás ty 90. jaky nebyly úplně svobodný, jo? Zejména pro nositele levicových názorů. Jo, si vemte ta debata o ekonomické reformě, alternativy k té masové privatizaci, jo? Tam jako, ale ten režim vůči těm kritikům té ekonomické reformy nemusel být příliš represivní. Jo. Protože ta dominantní neoliberální ideologie natolik vstoupila do myslí českých občanů, že oni si řekli, no jo, jak to je nějaký komunista, prostě nechce, aby se všechno privatizovalo, asi se mu stejská po komunismu. A ti lidé, kteří hájili tu privatizaci a často hájili obrovský rozkrádání s tím spojený, oni nemuseli nic moc dělat, jako jo. Protože věděli, že křiklouni, kteří říkají, že ta privatizace povede k podvodům, k rozkrádání, že nejsou nebezpeční, nepotřebují to. Takže to, že dneska se ten systém musí bránit, není úplně dobrá situace pro ty, kteří se dostávají do hledáčku těch strážců a kteří pak musí před ty soudy. Ale na druhou stranu to může být právě dobré znamení toho, že ta ideologie se začíná lámat. Jo? Ale to je role ideologie. A tím se dostávám ještě k tomu, čím jsem úplně začal. Jo, jak je možné, že ti super vzdělaní, super inteligentní lidé přijímají rozhodnutí, která jsou v rozporu se zdravým rozumem? A každý to vlastně vědí. Každý, kdo není tak dobře na to připraven, na výkon té funkce, to vidí. No je to dáno tím charakterem toho vzdělání. Jo, je to dáno tím charakterem vzdělání. Protože oni s těmi informacemi, které dostávají na těch super elitních školách, také dostávají i tu ideologii. A jsou socializováni do té ideologie. Už během toho vzdělávání jsou tam nejrůznější strážci, kteří je varují. Jo, napřed tak v Lídně. Pozor, pozor, to, co říkáš, to by někdo by mohl říct, že volíš třeba Le Penovou. No tady pozor, pozor, to nejsi snad vstoupenec Babiše nebo dokonce Okamury. No a teďkon třeba ten mladý člověk, jo, který prostě si říká, no tak já politicky zase tak vyhraněnej nejsem, mě hlavně zajímá třeba to, jak se bude, já nevím, konstruovat nějaký přechod na nějaký zelenější technologie, jak si řekne, a může to myslet dobře, jo? Prostě chce to, myslí si, že dělá něco dobrýho, si řekne, no tak já nemám zapotřebí tady tyhle ty boje věc a řekne si, ne, takhle to není, já s těma dle nemám nic společného, že jo? Jo, takže a tím vlastně do těch lidí vštěpujou tu autocenzuru, obrovskou autocenzuru. Já jsem neviděl tolik autocenzury jako ve Francii. A pak samozřejmě, když jsem viděl, co se tady děje s tuhle společností že v posledních letech, tak jsem viděl v rapidní konvergenci s tou Francií. To znamená, není to tak jenom, že by konvergovaly ty periferie, jako to mluvila Ilona, ale my s nima taky konvergujeme. V tom, že taky kontrolujeme, že zavádíme ty samé mechanismy kontroly myšlení, které oni už dávno mají. Takže v tom je pak ta moc té ideologie. Když to spojíte s těmi mechanismy, s těmi médii, když je těm dětem od začátku nebo každému vštěpováno, že jsou tu nějaká ta spolehlivá média a ty informace, které tam jsou, lze brát jako více méně v pořádku, no a pak jsou nějaký dezoláti. Tak samozřejmě,
tím se obrovským způsobem omezuje ten výběr informací na tom internetu, že jo? Protože ti lidé si pak vybírají jenom z těch médií, které jsou na tom správném seznamu. A z toho špatného seznamu nic brát nebudou. Takže oni vlastně žijí pak v takovém začarovaném kruhu. Jo? Tam je nějaký někdo, kdo jim říká v zaměstnání něco, nebo na univerzitě něco, pak je tam strážce, který upozorní, kdyby náhodou jako trochu jako chtěl jít stranou, tak je zase zažene zpátky do stáda. Pak si přečtou ten deník N, Respekt, Hospodářské noviny, poslechnou si Českou televizi. No a vlastně to všechno dává jakoby smysl. Jo? To, co jim řekli v té práci, to, co jim řekli na univerzitě, to, co se dozvěděli, často mezi sebou ani nejsou úplně připraveni vést otevřenou debatu. Jo? Protože si řeknu, no tak já teď mu řeknu opravdu, co si myslím. Já si s tím vlastně nejsem jist, co si myslím. A co si on o mě pak bude myslet, když mu řeknu, že třeba na té Ukrajině, že ten Putin třeba má v lecčem zpravdu. Dá se tohle vůbec říct ve slušné společnosti, že Putin má v lecčem zpravdu? V české slušné společnosti se to říct nedá. Jo? Takže z tohohle hlediska řada lidí vlastně váhá. Ono to není tak, že by měli všichni vymytý hlavy. Jo, oni často váhají. Konec konců ono zorientovat se v tom, co se děje na Ukrajině, vůbec není jednoduchý. Nebo teď nemluvím už vůbec o tom, co se děje v Gruzii, v Číně, jo, kdekoliv mimo naše hranice. Ale ono není jednoduchý zorientovat se v tom, co se děje na ministerstvu financí, že jo, který máme, jo, co se děje v našem parlamentu, taky není úplně jednoduchý. Takže vy máte... Za začátku je takový pochybující selský rozum, kdy ten člověk si říká, aha, hele, to je nějaká nepravost, ale pak dostane tu interpretaci, tu správnou, tu oficiální, řekne si, no dobře, no tak říkají to tak, asi budou mít pravdu, je to ta správný médium. Pak má třeba ještě pořád tu pochybnost, svěří se někomu, příteli, že jo, nebo kolegovi, a mu řekne, ale to už, to, co ty říkáš, jako co říká ten Babiš, jako, no, tak si řekne, no tak tohle nemám zapotřebí a už mlčí. A takhle se vytváří ten konsenzus. Jo? A v tom je ta síla, jo? To je obrovská síla. Takže Gramsci měl pravdu. Jo? Když se podaří zahýbat s ideologií, tak zahýbete s tou společností. A ty ostatní filtry pak jako samozřejmě pomáhají. Jo? Protože oni pak i ty vlastníci mají tu ideologii. Víte, u vlastníků médií je hrozně zajímavý to, že my máme takovou představu, že ten vlastník si koupí médium, a to médium teda přesně teda skáče, jak on píská. Takhle to vůbec nefunguje. Jo? Vůbec to tak není. My máme příklady řady médií v České republice, kdy vlastníci jsou nešťastní z těch novinářů. Jo, já si myslím, že Babiš nebyl úplně spokojený s těma médiema. On téměř všema novinářema pohrdal, včetně těch, co pro ně pracovali. A bylo to dáno tím, že on vlastně věděl, že on nad nima zase nemá tak velkou moc. Jo? Dobře, tak možná tam, když měl Mladou frontu, tak třeba nepsali o jeho kauzách. Jo? Ale to bylo tak všechno. Jo. To zná tam. Funguje to jinak, protože zájem vlastníka je jeden z faktorů, který se promítá do té editorské linie. Jeden z faktorů. A ne ten možná ten nejdůležitější. Není to asi ten nejdůležitější. Ten mnohem důležitější faktor je zájem toho novináře totiž. Toho, kdo tu zprávu píše a toho editora. Protože novinařina je profese, jedna z profesí z vůbec nejvyšší fluktuací. Málo kdy najdete novináře, který by byl desetiletí v jednu médiu. Neustále nějak cirkulujou z jednoho média do druhého. A ti novináři si musí dávat zatraceně pozor, aby si jakoby neskazili pověst v té profesi. Ne, aby si neskazili tím, že napíšou nějaký lži. Vy můžete napsat lži, pokud jsou v souladu s oficiální pravdou, že jo? Vy nesmíte napsat něco, co by vás mohlo pasovat do role někoho, kdo nezapadá do systému. To pak může být problém. A vy můžete napsat něco naprosto pravdivého, třeba o té Ukrajině, nebo o covidu, nebo o migraci, když u nás ta migrace není takový téma, to je spíš ve Francii je to problém. U nás otázky migrace nejsou tak cenzurovaný. Jo? Když to srovnáme s Francií, tak vlastně u nás kritika migrace víceméně to probíhá i mainstream. Kde je to u nás, řekněme, nejvíc hlídaný, řekl bych je nakonec asi ta Ukrajina. Jo? Tam je to hlídanější než jinde. Takže těch lidí v mainstreamu, který píšou něco jiného o Ukrajině, než to, co tam najdete, těch je fakt málo. Pár jich je teda. Jo? Já teda vím o jedno, mě napadá Daniel Kaiser Secha, jo? Jinak nevím, jestli by jsme našli ještě někoho dalšího.
Nebo lidi, kteří napíšou o Izraeli něco jiného, než to, co je v české linii, jo? Tak je hrozně málo. No, protože oni, když takhle začnou psát, taky Daniel, a není sám, myslím, že tam je jich možná trochu víc, jo. Ale samozřejmě, oni, když takhle začnou psát, a v určitý chvíli se dostanou do situace, že třeba potřebují hledat nový zaměstnání, tak ho nenajdou už. Protože o někoho takového nestojí v těch ostatních médiích. Takže oni si řeknou, jo, je tu vlastník, ten po mně něco chce. Já ho nesmím úplně naštvat. A na druhou stranu, já si musím taky zachránit svoji kůži trochu. A není to tak, že by bránil tu novinářskou integritu. Jo? Krásný by to bylo tak, kdyby měl zlýho vlastníka, který by mu řekl, ty budeš psát prostě ve prospěch mýho impéria. A on ve jménu svý novinářské integrity by se bránil. A říkal by, no tak udělám tenhle ještě ústupek. Ale on je to jinak. Jo? On může mít zlýho vlastníka, to nechme tady tuhle část příběhu, ale on nehájí novinářskou integritu. On hájí novinářskou konformitu. To je důležitý, jo? Protože ta konformita mu umožňuje přežít, ne integrita. Integrita skoro nikdy, nikde, nikomu neumožňuje přežít. Konformita umožňuje přežít, jo? Když chcete přežít, musíte jít do stádu. No, takže to je, takže takhle fungují ta média. No, pak když se podíváme o patroníž, a tím bych, jako já bych uvedl pár příkladů, a pak otevřeme diskuzi. Jaké konkrétní, když vy pak čtete si tu konkrétní zprávu, protože samozřejmě každý z nás je na tom mainstreamu trochu závislý. Jo? Já taky se na ten mainstream dívám. Jo? A dívám se na to spíš tak, že skoro všechno, co tam je, považuji za možnou manipulaci. A tak nějak si to snažím analyzovat, kde jsou takový ty slabý místa. Takže co jsou ta slabá místa? Jo? Slabá místa těch manipulací. Nejvýznamnější manipulace v liberální demokracii, no v tom takzvaném liberálním tisku, není úplně nepravda. Málo kdy tam najdete nepravdy. Jo? Něco, co se dá snadno fakticky vyvrátit. To objevuje se to tam, ale to už je úlet. Ale to, s čím pracují každodenně, je vynechávání. To znamená vynechávání důležitých faktů. To znamená, vy budete mít článek, který je fakticky pravdivý, a pak tam bude něco chybět. Jo? Bude tam... To znamená, ano, Putin porušil mezinárodní právo, napadnul Ukrajinu, jo, to je pravda, to jsou fakta, ale pak už se tam neuvede, co všechno se na té Ukrajině dělo od roku 2014. Co všechno tam Američani dělali. Kolik bylo mrtvých na Donbase, zabitých kyjevským režimem. Už se tam neuvede, nebo se mluví o tom, že Putinův režim je zkorumpovaný. No tak určitě má poměrně velké problémy s korupcí. To se konec konců ukázalo, když vyměnil ministra obrany. A celý vlastně to vedení toho ministra obrany je dneska, že ministerstva obrany je vyšetřováno. Ale už se neřekne nic, jak je to s korupcí na Ukrajině. To znamená, ano, my můžeme říct, ruský režim je zkorumpovaný, ale ve srovnání s tím ukrajinským je ještě poměrně transparentní a ještě poměrně fungující. Protože ukrajinská úroveň korupce je ještě něco úplně jiného. Jo, takže to jsou ty nepravdy. To jsou ty, ne nepravdy, to jsou ty manipulace. Jo, fakta, která jsou, jak se říká, vytržena z kontextu. Jo, tak jako šikovně. A co je pak hodně důležitý taky, a to je už od toho Bernaysa, je to nasazení expertů. Jo, to je krásná věc. Jo. Já myslím, že to, že ten Bernays měl experty, který doporučovali pro zdraví žen a dokonce i zdraví mužů, ty značky cigaret, které jsou ty nejzdravější, to je jako, to mluví za vše. Ale dodnes, v mainstreamu, vy, když budete mít experty, tak ti experti tam nejsou proto, aby sdíleli nějakou expertízu. Ti jsou proto, aby potvrdili ten oficiální názor. A někdy je to udělané, já mám tady pak pár příkladů, někdy je to až legrační, jo, koho oni používají za experty. Takže vynechávání důležitých faktů, práce s experty, nálepkování. No, když se o někom řekne, že je kontroverzní. Já si pamatuju, když Jiří Dienstbier, starší samozřejmě, což byl člověk, kterého jsem si nesmírně vážil a byl po určitou dobu i určitým takovým mentorem v otázkách mezinárodní politiky,
tak se stal v českém mediálním diskurzu kontroverzním. Už se psalo kontroverzní diplomat nebo Jiří Dienstbier. A to bylo v letech 98-99, kdy on kritizoval zásah bombardování. On vlastně kritizoval bombardování Jugoslávie a pak vlastně vůbec celou politiku v západu vůči Kosovu. A já vím, že jednou jsme měli takový setkání, on říkal, no tak jako teď tady píšou kontroverzní diplomat, jako co myslí kontroverzní? Kontroverzní, že se tehdy psalo o tunelářích, že jo? Kontroverzní podnikatel byl ten, kdo někde ukradl miliardy, že jo? Takže tahle ta nálepka, jo? Nálepka kontroverzní, nálepka demokratický, jo? Demokratické strany, populistické strany, to nálepkování je jako geniální, že jo? To je vždycky. A zase, ty nálepky to zařadí a ty nálepky jsou samozřejmě i takovým tím vodítkem pro toho čtenáře. Jo? Ten čtenář, který o věci nic neví, tak se říká, aha, tak nějaká politická strana. Takže to je demokratická politická strana. Dobrý, to je v pořádku. Tohle je populistická, není v pořádku. Jo? Tenhle ten diplomat je zkušený diplomat, to znamená v pořádku. Tenhle diplomat je kontroverzní diplomat, to znamená, nějaký magor, není v pořádku, jo? Jo, takže ty, jako to tak, a takhle to funguje, jo. Uvědomte si, že vy přijímáte informace z oblastí, o kterých vlastně nic nevíte, většina z nás, jo. Já mám jednu, dvě oblasti, o kterých něco vím, no a pak to zbývající nekonečné oblasti, o kterých nevím nic, jo. A takže potřebuju nějaký vodítko, no tak když mi řeknu demokratický, kontroverzní, tak si říkám, no takhle, co, asi to tak je. Nebo jako jo, krásný, že jo, když na té ČT jeden ten novinář v české televizi, co to říkal, když byly ty před čínskýma olympijskýma hrama, jak to vždycky, když vždycky řekl Čína, komunistická, komunistická totalitní Čína, jako komunistická totalitní Čína. Jako proč ne, jo, ale budeme teda říkat teda zkorumpovaná Ukrajina, jo. Budeme říkat teda jako teokratická Saúdská Arábie. Budeme říkat fašistická vláda v Izraeli. Jo? Takže jo, to jako, když už, tak bychom teda měli nálepkovat všechno. No? Jo? Budeme říkat naprosto senilní Biden. Jo? To jako, jo. Ale takže ještě teda s tím vynecháváním. Jo? Krásný příklad toho vynechávání, jak to vynechávání a jak takový to upozaďování, o tom chci mluvit, to upozaďování, to zná zpráva je napsaná dobře, je napsaná v nějakém médiu, dokonce i v respektovaném médiu, ale nikdy se už nedostane do těch vyhledávačů. Dokonce to může být v New York Times, jo. Ale je, v New York Times je zajímavý, že najdete nakonec skoro všechno. A New York Times je skutečně bašta liberální žurnalistiky. Jo? To je ta americká protitrumpovská propaganda. A oni mají to jejich vydání, já nevím, kolik desítek stránek to má. Jo? Já jsem to nikdy ani snad nedržel v ruce, a to znám spíš z internetu. Ale ty zprávy, které jako trochu neodpovídají, tak ty se objevují tak na té pátý, šestý stránce. Nikdy nejsou na té první. A pak ekvivalent něco takového je na tom internetu. Jo, že tyhle nepohodlné zprávy, jako máte je tam a nenajdete je. A ten příklad, který chci uvést, je Hunter Biden. Jo. Prostě případ Huntera Bidena. Ne, to je geniální. Protože to, že Hunter Biden, to je syn Joe Bidena, jeho syn, který se zapletl do jako věcí, které jsou opravdu na těžký kriminál a které inkriminují i samotného Joe Bidena, bylo známo už před předchozí americkou volbou. Už před předchozí americkou volbou deník, který se jmenuje New York Post, což je něco úplně jiného než New York Times. Jo. New York Post, to New York Times čtou ty liberální elity, New York Post čtou populisté, jo. Asi takhle. Jo. Takže New York Post tam tu aféru vysvětlil. Vysvětlil jeho zapojení do kšeftu na Ukrajině v době, kdy byl Joe Biden viceprezidentem. Vysvětlil i to spojení, že tehdejší viceprezident Biden tlačil na ukrajinskou vládu, aby odvolala generálního prokurátora. Téhož generálního prokurátora, který měl vyšetřovat firmu, z níž Hunter Biden dostával peníze. Jo? Takže takovýhle věci se tam děly. A ono se to všechno dalo doložit, jo? Protože Hunter Biden je prostě loser. Hunter Biden, celá ta aféra Huntera Bidena je kouzelná. On měl notebook, dal si ho do opravy
a zapomněl na to. Jo? A ten prostě chlap v té opravně jako říkal, no tak co já s tím budu dělat? Pak se v tom nějak začal hrabat, zjistil, že by to mohlo být zajímavý, jo? Takže si to nějak začal nahrávat, ten obsah. Pak se toho domákla FBI, FBI všechno ututlala, jo? FBI, která to měla vyšetřit. To bylo ještě za Trumpa, FBI za Trumpa, nevyšetřovala to. No a nakonec se to dostalo do toho New York Postu a udělali z toho aféru. A před volbama. A přesto většina Američanů se to nikdy nedozvěděla. Nedozvěděla se to proto, že všechna hlavní média tuhle zprávu potlačovala. Jo. Jak, když mě vyhazovali z ústavu mezinárodních vztahů, tak jeden z důvodů bylo, že šířím konspirační teorie o Bidenových, právě když jsem psal o Bidenovi. Jo. Jo, protože to byla totiž konspirační teorie. Jo. Protože ta konspirační teorie říkala, že je to prostě tam propojení Hunter Biden a Joe Biden. No otec a syn, to není tak jako konspirační propojení. Že Joe Biden, když byl viceprezident, volal teda na tu Ukrajinu, Joe Biden se tím pochlubil. Joe Biden říkal, mně se nelíbil ten prokurátor, kurátora jsem jim řekl, prostě pokud ho neodvolá, tak my vám nedáme peníze. To je kouzlo Joea Bidena, jo, v tomhle tom, jo. A mluvil pravdu, jo, opravdu to udělal, no. No a to, že ten Hunter Biden, jako, mimochodem, ještě taková odbočka, možná jste slyšeli, že byl dlouho očekávaný proces s Hunterem Bidenem. Je to tak měsíc, dva, jo. A já jsem si říkal, no tak to bude zajímavý, teďkon teda až to všechno rozkryjou, co v tom notebooku bylo a tady to, jo, a tak jsem si říkal, to bude mega kauza, jo. No na to taková mega kauza nebyla, protože proces s Hunterem Bidenem se omezil na to, že údajně lhal, když žádal o zbrojní licenci, že neužívá drogy nebo něco takového, jo. To znamená, to byl proces s Hunterem Bidenem, jo. Jako v jeho životě najdete v podstatě co týden to přestupek nebo zločin, jo. Takže oni si vybrali něco naprosto banálního. Aby řekli, podívejte, on je, jo, otec je prezident a my toho syna za tohle to budeme pronásledovat. Prostě opravdu tady zalhal, no a za to by mohl dostat docela slušnou podmínku. No, tak. Jo, takže takhle funguje ten jejich systém. Jo. Prostě, to, no, takže to jenom, to byla odbočka odbočky. Já jsem si připravil pár takových příkladů ještě zpráv, kde jsem jenom chtěl ukázat, jak vlastně funguje, jak fungují ty manipulace. Ti z vás, co sledují nalevo, tak některé z nich jsem použil, ale myslím, že některé tam ani nebyly. A pak jsem si připravil něco ze současných novinek. Já se rád dívám na ty novinky, jo. A mám proto dva důvody teda. No tak Seznam, to už vyžaduje určitou odolnost, jako no, Seznam, dobře. No, tak. Ale já jsem se teďkom připravil, ne, proč na novinky, protože rozumíte, tak já jsem se vždycky hlásil jako nějak jako k levici, že jo, a novinky, právo, to bylo spojený, že jo, právo bylo papírový, novinky byly na webu, že jo. Tak jsem si vždycky říkal, jako je přece jenom tady z toho. A to právo svýho času nebylo úplně špatný, teda musím říct. Myslím si, mezi těma českýma deníkama nebylo špatný, jo. Takže ty novinky mi přišly takový, ale to, co se s nima stalo v posledních letech, jo. Ještě dokonce za toho historického šéfa Zdeňka Porybnýho, no, který, že jo, z Rudýho práva to mistrně transformoval, privatizoval. Tak, ale pak tomu dal nějakou linii, která podle mě byla rozumná, ale už za něj začaly jako strašné věci. Podívejte, na těch novinkách, já se teďko nějak nemůžu, já si to tady vůbec provoznit, nevím proč. No, on se s nima jako rozešel, z dobrých důvodů se s nima rozešel. No, oni mu tehdy, a to bylo zajímavé, to bylo k Vrběticům. Víte, Vrbětice pro mě osobně byly Vrbětice fakt je taky určitý přelom, jo. Protože tam to bylo tak jako tak nehorázný, to, co nám naservírovali. To bylo tak nehorázný, že jako jsem vlastně vystoupil i uvědomí, že vlastně podporu, jak se říká, pro ruský narrativ, jo. Protože to... Vy mu tenkrát řekli vlastně, že píše nesrozumitelně. Jo. A bylo to vtipný, protože ve stejný době jsem zjistila já, jsem dělala pár velkou prostě komentáře pro Čerou Opus, mi řekli to té, že moje komentáře jsou nesrozumitelné. No, ta nesrozumitelnost, to je hezký, no.
A ty si pak vydala ten text, který oni mu nechtěli vydat, že jo? Protože on napsal naprosto takový, jak je jeho styl, takový sarkastický, opravdu hodně sarkastický komentář, který byl naprosto srozumitelný teda, jo? A oni mu ho prostě nevzali. A já jsem se s nima rozešel v podobné chvíli, kdyby nevzali komentář k Pařížské komuně, jo? Když jsem vlastně psal, že Pařížská komuna byla přesně ten příklad takový té populistické levice v tom dobrém slova smyslu. A oni to odmítli a vzala mi ho MF Dnes, jo, jak jsem si říkal, jako, jsem si říkal, dobře, tak jako pokud to může jít na mladý front, na Mladou frontu a nemůže tam, tak mě zajímá Mladá fronta, a ne Právo, jako už. Tak já jsem si připravil tady napřed historicky, tady mám nějaký články, kde to tu mám, jo, články propaganda. Ne, ten je hezký, já už jsem asi jste už o tom slyšel, jak se omlouvám, ten je z ledna, jo, je to z letošního ledna, jsou to novinky teda, a titulek, jo, čeští důchodci jsou na tom celkově desátí nejlepší na světě, v materiálním blahobytu dokonce první, jo. To bylo božský, no. Oni se opírali o zdroj, který tohle to vůbec neuvádí. Přesně. Se kterou se už mě na tyhle ty blávoly nedívala. A ta zpráva úplně v ničím jiným. Já jsem si dělala prostor na úplně jiný metodice. To bylo opravdu, ale mohla už ani nebyla manipulat skoro hodně. Tak. Tady bych řekl, tady šli dál, protože to nebyla ta jejich obvyklá manipulace, že vlastně jsou to fakta, jo. Tady fakta opravdu posunuli, jo. Protože oni si vzali nějakou francouzskou společnost Natixis, která má Global Retirement Index, se to jmenuje, jo. A tam nějak podle toho indexu řadí země. Jenomže to není index, který by měřil úroveň života důchodců. To je v podstatě takovej, když bych to připodobnil, co měří. Když máte ten západní důchod, tak kde by bylo nejlepší strávit ten čas? Jako? To znamená, skasírujete v té Francii peníze a teďkon dobře, tak jako Maledivy, Česká republika, Moskva nebo co. Jo? A podle toho oni měří míru bezpečnosti, spolehlivost veřejných služeb a tyhle ty věci. Ale tam není jediný kritérium, kde by měřili něco, co se týká důchodců. Jo? A v tomhle indexu si Česká republika vedla dobře, protože je to bezpečná země. Jo? Je bezpečná, víceméně spořádaná. Jo? Takže když máte ten západní důchod, tak v Praze se vám bude žít podstatně lépe než v Paříži. Podstatně lépe. Jo? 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 Takže to byla to je myšlenka toho indexu. Jo? A oni z toho vyvodili, teda, že se českým důchodcům vede nejlíp. Jo? A ještě bylo kouzelí, tohle vyšlo 25. a den na to Jurečka, ministr práce a sociálních věcí, rozeslal tweet, jak dobře se o ty důchodce stará. Jako, jo? To bylo kouzelný, jako tohleto. To jako klobouk dolů. No. Ale tam je zajímavý nadčasování. Jo? Oni to totiž, to bylo v té chvíli, kdy ten ústavní soud dal za pravdu, počkej, abych to řekl správně v podstatě, dal za pravdu vládě, tak samozřejmě. Argumentaci. Tam šlo o to, že oni vlastně odřeli důchodce, ano, to napadlo u ústavního soudu, ústavní soud řekl, že to je v pořádku, že jo. A tenhle článek vychází přesně v tu chvíli, jo. Takže ono by bylo zajímavé, já myslím, že MPSV možná taky inzeruje. A bylo by zajímavé podívat se třeba těch novinek, jak je to s inzerováním. Jo? Protože zase oni to nedělají úplně jako zadarmo, ty novináři. Jo? To, myslím si, že tam je nějaký vztah teda. Jo? Protože tohle byla hodně velká prasárna, tohleto. Jo, to jak ještě vytvořili toho důchodce nějakýho, že jo. Další věc, tentokrát z dubna. Jo, ta je zajímavý. A to se opakuje. Dronový útok na Záporožské Ukrajina. Dronový útok na záporožskou elektrárnu zvýšil riziko jaderné nehody, uvedla MAE, Mezinárodní agentura pro atomovou energii. Ten titulek je v pořádku, Mezinárodní agentura to úplně to takhle řekla. Ale tam je zajímavý, jak se píše o tom dronovém útoku, že jo? Dronový útok na záporožskou jadernou elektrárnu, no. Protože tam je totiž celkem jasný, kdo útočí. No. Pro záporožskou jadernou elektrárnu hned v první fázi invaze obsadili Rusové. A pak vlastně od té doby, už téměř rok a půl,
prostě dochází k útokům. Nikdy se neřekne od koho, jo? Jo, to znamená, ta média už nejdou tak daleko, aby řekla, že ty Rusové si na to sami útočí, jo? Že Rusové to obsadili a Rusové na ně útočí, jo? To jako neříkají úplně. Ne, někde to psali. Ale to byly ty nejodvážnější, jo? No, jako, já samozřejmě, jako to byly ty, kteří v té konformitě jako asi šli daleko a říkal si, mám tu hypotéku, jak musím to takhle napsat, jo. Ale standardní způsob, jak se o tom píše, je, že dochází k útokům. Jo? Dochází k útokům. Jo? To znamená, neřekne se, Ukrajinci ostřelují jadernou elektrárnu. Protože samozřejmě ostřelování jaderné elektrárny, to je jako vážný. Jo? To není jen tak. Takže to se opakuje pravidelně. Další věc, která se jim povedla novinkám, To byly ty demonstrace proti izraelským útokům v Gaze. Podívejte, leden 2024. Stovky lidí přišly protestovat proti postoji vlády k izraelským útokům v Gaze. Jo. Takže první věc, že to byly stovky lidí. A pak v závěru té zprávy se dovíme, že jich bylo, teď to tady... Jo, 1400. 1400 nejsou úplně stovky. Jo? Když řeknete stovky, tak můžete 500, 600, 700, 800. Když máte 1400, tak standardní novinářské vyjádření by bylo přes 1000 aspoň. Jo? Nebo půl druhého tisíce. Takže to je první věc. Jo? První věc. Jo? A vždycky, to u těch demonstrací vždycky jakhle máte. Když je to demonstrace, která je jako v souladu, konformní, tak se navyšuje. Když je to, která se nehodí, tak se samozřejmě ponižuje. Ale co bylo krásné, že v tom celém článku jako se úplně nedovíte, co bylo příčinou té demonstrace. Jo. Protože tam je dvakrát zopakováno, že ty vojenské útoky Izraele, ta vojenská operace Izraele začala po útoku teroristického hnutí Hamas, které zavraždilo 1200 izraelských občanů a dalších více než 250 uneslo. No, což je pravda. Teda ona to úplně pravda není, ale do toho teďko nepůjdeme. Ale pak je tam, tahle informace se pak opakuje, ještě se to tam opakuje, v předposledním odstavci, zavraždilo zhruba 1200 izraelských občanů, většinou civilistů, unesli 250, jo, to všechno 105 rukojmích. Nicméně ono se jim podařilo napsat článek, kde není zmíněn počet palestinských obětí v lednu. Jo, v té době, myslím, bylo 25 tisíc. Takže ona je demonstrace, která samozřejmě byla vyprovokována těmi, nebo podnícena těmi palestinskými oběťmi. V tom článku o tom není ani slovo. Takže ten článek je fakticky, řekněme, správnej. Dnes teda je, ještě teda, když už jsem to nakousl, dnes se ukazuje, že z těch 1200 obětí, které tam asi byly, tak někteří se stali oběti takzvané Hannibalovy doktríny. Jo. Nevím, jestli jste o tom slyšeli. Hannibalova doktrína je takový hezký výraz. To má izraelská armáda, ono je to takový polomitický, ale před týdnem o tom napsal Haaretz. Izraelský, levicově liberální, v podstatě víceméně považovaný za spolehlivý deník. Haaretz se nespochybňuje, jo? Jako New York Times se nespochybňují. Když jste v alternativě a řeknete, že to je Haaretz a New York Times, tak se bezpečí. Jako, jo? Když řeknete, že to je Ironhead, tak nejste bezpečí. Jo? Takže u toho, tak Haaretz vysvětlil, o co jde. Jo? To je to, že izraelská armáda má takovou doktrínu nebo praktiku, kdy se snaží zamezit tomu, aby ti palestinské skupiny se zmocnili jakéhokoliv izraelského rukojmí. Protože to je pro Izrael obrovský problém. Jo, je to problém z hlediska toho, že jsou tam ty rodiny, které tlačí, a pak ta výměna je hodně asymetrická. Jo, tak jako oběti jsou asymetrický, většinou máte na jednoho Izraelce třeba desítky nebo stovky zabitých, na jednoho zabitého Izraelce máte stovky zabitých Palestinců, tak i za jednoho prostě živého Izraelce, když se mění, tak se mění stovky, někdy i tisíce. Jo. A samozřejmě v izraelských věznicích jsou tisíce, možná ještě víc, možná 10 000, přesně nevím, tisíce určitě, Palestinců. Takže Izrael v okamžiku, kdy hrozí tato situace, tak prostě střílí. Střílí prostě na ty co? Na ty únosce, bez ohledu na to, že ohrozí tu oběť. To je Hannibalova doktrína. Prostě zlikvidovat únosce bez ohledu na život oběti.
No a ten deník Hárec uvedl, že tahle doktrína byla uskutečňovaná i v tom říjnu. To znamená, v okamžiku, kdy ti Izraelci tam začali zasahovat, tak stříleli do všeho. Jo, stříleli tak, aby prostě ti Palestinci nedostali na tu druhou stranu žádného Izraelce. Jo? A že prostě tomu, dokonce to tam vyčíslili, myslím, že mluví o desítkách, jo? O desítkách obětí. Takže jenom to, proč jsem říkal, že s těmi 12 sty, kdo ví, jak to bylo. Jo? Ale samozřejmě je nespochybnitelný, že to byl teroristický útok a že hodně nevinných Izraelců zahynulo. V pořádku, to tam má být. Ale to, že si dovolí nenapsat, jako, že taky zahynuli Palestinci a že kvůli tomu ty lidi šli demonstrovat, to mi přišlo kouzelný. Jako, jako adlecto. Krásná, pak na aktuálně, tak aktuálně to už je taky trochu dál, že jo, to už je jako ten Seznam. Tam byla krásná taková reportáž o tom, jak Putinovi vadí, když se někdo zajímá o jeho soukromí. Jo? Tam byla vlastně to titulek. Jen málo co rozčílí Putina víc, Kreml ovládci Ruska střeží velké tabu. Jo, a jde o to, že prostě Putin nemá rád, když se v médiích píše o jeho soukromí. Jo. A vyloženě je to tam, jo, tam to bylo vlastně interpretováno jako, že je to nějaký patologický rys osobnosti. A krásný bylo, že tam měli teď zase ty experty, který to začali teda interpretovat. Jo, jak je to možný? Jak je možný, že Putin nemá rád, když se píše o jeho manželce, o jeho milenkách, když se píše o jeho dětech. Jo? A teďkon, a ta krásná byla ta interpretace. Jak to tam měl? Jo, ano. Proč je Putin na svoje soukromí tak extrémně citlivý, lze jen odhadovat. Podle Ondřeje Soukupa, což je analytik Českého rozhlasu, to souvisí nejen se zažitými vzorci chování ze sovětských a později ruských tajných služeb, v jejich řadách Putin působil. To znáte, je takový první vysvětlení, ano, tak to vychází z tajných služeb. A Soukup vysvětluje. Vychází to z jakési kriminálnicko-KGBácké mentality, která sleduje jednoduchou logiku. Když se někdo snaží zjistit něco o vaší rodině, je to v tomto světě vnímané jako jasný signál, že se může něco chystat. Prostě se to nedělá, míní Soukup. Jo? Takže tohle je vysvětlení. Jo? Tohle je vysvětlení. No a shodou okolností bylo krásný, že v tu samou dobu se rozhořela aféra kolem nešťastného nějaký SMSky Babiše, který tehdy žádal někoho, aby zjistil, jestli má Lipavský nějaký děti, protože to chtěl použít chtěl prostě kritizovat to válečné úsilí, že chtěl vlastně říct, pošlete tam svoje děti nebo něco takového. A proto chtěl vědět, jestli dotyčný má nějaký děti. Tam to naopak zase vlastně velmi podobní experti interpretovali tak, že ta estébácká mentalita je na straně Babiše, jako, který se snaží něco zjistit o soukromí toho Lipavského. Jo. Jo, takže takhle fungujou, takhle vynechávají. A tady ještě krásný mám z dnešních novinek, no ne, z minulého týdna na Novinkách. Jo. A to je titulek na Novinkách. Je úplně mimo. Experti strhali Babišův brutální plán na řešení nelegální migrace. Jo, to je červenec, to je týden, no 14 dní, týden stará zpráva. A tam je zajímavý, tam bych teď spíš chtěl jako zase, kdo jsou teda ty experti. Jo, protože tam jsou vlastně dva experti tam vystupují. Dominantní jeden z nich, 90% je jeden z nich. Ne. A ten, kdo je hlavní teda expert, ten říká, Babiš přišel s nějakým plánem, teď nemusíme rozebírat, a ten expert říká, pašeráci se chytit nenechají, obvykle to udělají tak, že na lodi vyberou jednoho, který poslední úsek z uprchlíky dojde, někdy jsou nezletilí, aby pokud možno nepřišel vůbec žádný trest. Vysvětlil Martin Rozumek, ředitel organizace pro pomoc uprchlíkům, který se migraci věnuje přes 20 let. To znamená, Babiš přichází v souladu víceméně se svou linií, říká zastavte migraci, že jo? A ten expert, který to posuzuje, Martin Rozumek, ředitel té nevládky, která sem ty migranty chce tahat, že jo? Takže to je jeden expert. A pak je tam druhý expert. Ten zase dělá výpočet.
Protože Babiš říká, že se mají nějak strážit pláže. On říká, pokud bychom dali jednoho policistu na 500 metrů pobřeží 24 hodin denně, je potřeba umístit celkem 460 tisíc policistů a vojáků bez logistiky, ubytování a tak dále a tak dále. Tvrdí poradce ministra Ivana Bartoše a expert na digitalizaci Michal Bláha. Jo, to znamená, oni vemou nějakého pirátského ajťáka, který jim spočítá, kolik, jak jsou dlouhý pláže a jak je těžký je hlídat. Jo. A to je expert na migraci, který má teda posuzovat jako plán na migraci. Jo. Jako dokonalý tohleto. Takže to je ještě, a ještě tady jsem si z toho současného. Jo, to je úplně poslední, to je z dnešních novinek. To je zase takový, to není, tam není expert, ale titulek, jo. Chtějí sloužit. Do legie v Polsku se už přihlásili tisíce Ukrajinců žijících v EU. Samozřejmě každý z nás, kdo sleduje tu situaci, tak ví, že Ukrajinci, ani ti, co žijí v EU, ani ti, co žijí na Ukrajině, se na tu frontu nehrnou. To, co naopak vidíme, jsou ty videa, jak je nahánějí, že jo. A to, že když ty konzuláty stížily dneska jejich přístup k těm dokladům, tak to vyvolalo obrovskou nespokojenost té ukrajinské komunity. Takže tohle je realita. Nicméně oni vzali výrok polského ministra zahraničí Sikorského, což je člověk zase, který je celkem jednoznačně, řekněme, pevně ukotven v těch atlantických strukturách a který o válce na Ukrajině má jednoznačné mínění, prostě bojovat do posledního Ukrajince. No a Sikorský se pochlubil, že teda vytváří nějakou legii pro Ukrajince a že je o to obrovský zájem. Jo. Oni bez jakýhokoliv v podstatě kritiky přebírají Sikorskýho výrok a dávají to jako fakt. Korektní žurnalista by napsal, Sikorský tvrdí, že je zájem, že tisíce Ukrajinců chce do polské legie. V té chvíli by to bylo naprosto v pořádku. Ale oni to tak nedali. Jo? Oni dali titulek a pak někde v hloubi toho článku se dovíte, že to je vlastně názor ministra zahraničí Sikorského. Jo? Takže zase drobná manipulace, která zase není nepodstatná, protože řada lidí čte ty titulky. Že jo? Prostě čtete titulky, to přeberete tu základní informaci a pak teda, když vás to jo zajímá, tak se podíváte dovnitř. No a tady ta informace je kouzelná, protože všude teďkon je zpochybňován konsenzus o tom, že Ukrajina chce bojovat právě tím, že Ukrajincům se vlastně nechce. A oni teda to napravujou. Jo? Tady říkají, ne, Ukrajinci bojovat chtějí, není o tom žádných pochyb. Měl bych toho víc, ale možná teda bychom spíš... Takže to byla velice zajímavá přednáška Petra Druláka, jak jsme již na začátku řekli, tedy z letní školy Svatopluka. Nyní si dáme hudební přestávku. Řekl chromej, křič, když luchej spí, tak mluv za úpíněmi, ať plave ten, co se topí. Břeš bez rukej radí a běž z levozejčkář, tak hleď, kam slepej hodí a bez nohej chodí po špičkách. Je to zkaženou dobou, nebo jsou ty svica v nás, všechno léčíme jen zlobou, na to je správnej čas. Podhoubí tu kvete a s ním vlna odporu, těž se můj ty světe, nevymřeme po moru. Plnej švejků, hrát si s náma smí, stovky různých fejků, kdo je ten pravej, kdo to ví. Smích prej chmury léčí a hřích se odpouští, tak proč jsou tváře v křeči a čest
se žilou vypouští. Je to zkaženou dobou, nebo jsou ty svinstva v nás, všechno léčíme jen zlobou, na to je správnej čas. Podhoubí tu kvete a s ním vlna odporu, těž se můj ty světe, nevymřeme po moru. Zkaženou dobou, nebo jsou ty svinstva v nás, všechno léčíme jen slovou, na to je správný čas. Podhoubí tu kvete a s ním vlna odporu, těž se můj ty světe, nevím, zeme po moru. Poslouchal jsem Kryla, je to už pár let, moje máma tenkrát okna zatemnila, je to už pár let, a já divil jsem se stejně jako dneska, je to už pár let, co byla zakázaná první jeho deska. Tak jak šel čas, přišla znova doba zákazu a sankcí. A tak jak šel čas, místo patriotů jsme jen štvaní psanci. A tak jak šel čas, donuceni žít v úzkosti a strachu. A tak jak šel čas, zadupat nás chcete do hlíny a prachu. Svobodnou zem, po staletí naši předci umírali. Pro svobodnou zem, do válek se lidi posílali. Pro svobodnou zem, a pro svý názory a pro svobodu slova. Pro svobodnou zem, budu opakovat pořád zas a znova. Nechte mě zpívat, nechte naše tóny hrát. Stejně se stane to, co má se tady stát. Zakázat umlčet a ideje nám brát. To byste, pánové, nás nesměli srát. Všechno, co chceš, můžeš získat, budeš tu spokojený. Svět
svině za kamarády, lehce z píska, seš ten vyvolený. Rozumy druhých, tlačí se ti do hlavy, navždy zatracený. Je ten váš život bez cti a odvahy. Falešnej svět do nejfalešných lidí. Falešnej svět, co do huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to stresta. Buduje v nás nenávist duše, na místo snažení plivání jedu jde z nás. Strojený úsměvy na oko mračení, snaží je tady krás. Než něco tvořit, natož pak hodnoty, necháváte se z nás. Hníjte si blaze v tom bahně z prostoty. Falešnej svět plnej falešných lidí. Falešnej svět, co do huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Falešnej svět plnej falešných lidí. Falešnej svět, co do huby si nevidí. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Je to falešnej svět. Píšou lobbystům domácí úkoly. Mladí dávají přednost drogám než českýmu pivu. Policie stále nemá legislativu. Kdo jim dá pravomoce a pozmění zákony? Dřív než budeme opice a polezeme na stromy. Psychopati, násilníci, magoři a vrazy. Dnes a denně potkávám je naši páni drazí. Páni, co si ve vázankách ruce sobě mejete a na slušní lidi tak voukatě serete. Vždyť ten bordel kolem sebe radši nikdo nevidí. Já jsem přeci zdravý člověk, tak co mě je do lidí? Budu pořád doufat, že můj hlas se změní v chorál. Mé zvolené cesty nikdy nelitoval. Cesta, která dovede vás k odpovědnosti za rozkradený stát a skutečnosti, že 25 let si mastíte kapsy a tu naši malou zem posíláte kamsi. Díky vám teď topí v bahně. Pracující lid skončil někde na dně. Z toho dna se zvedneme a najdeme tu sílu. Kopat se ma v prdelích vám zvětšíme díru. Dochází mi dech a chce se mi tak křičet. Podhradí zbraně začínají zinčet. Proberte se na radnici, bude to fakt bolet. Svoka na tu dlažbu, tvrdej bude dolet. Tak a skončila hudební přestávka a já jsem se mezi tím podívala na nějaké ty zprávy, něco zajímavého v italských deníčcích. Našla jsem tady zajímavý článek. Tento článek napsal italský novinář Franco Lodige
13. srpna 2024. A zde je tedy titulek Katastrofa Woke. Lékaři jsou nuceni se ptát mužů, zda jsou těhotní. Ano, slyšeli jste správně. To nejhorší nikdy nekončí. Nejnovější šílenství britského zdravotnictví přesahuje vědu a zdravý rozum. Takže takto začíná článek, jak už jsem řekla, který napsal tento italský novinář Lodige. Nedostatek zdravého rozumu je nyní konstantou na západě, který se stále více sklání před náboženstvím woke. Ale možná zprávy, jako je ta, o které informoval Telegraf, právem končí mezi nejneuvěřitelnějšími šílenstvími všech dob. Nové směrnice britského zdravotnictví vyžadují, aby lékaři před rentgenem zkontrolovali, zda jsou muži těhotní. Nesmyslná otázka by měla být položena všem pacientům ve věku od 12 do 55 let. Zpráva se váže k epizodě z anglické nemocnice, kde byl transgender muž, tedy narozený jako žena, těhotný a podstoupil CT vyšetření. Proto ta rozhořčená inkluzivita, která nutí lékaře a sestry nevytvářet domněnky o trans, nebinárních nebo intersexuálních pacientech. Jak zdůraznili britské noviny, záření z rentgenových paprsků CT a MRI, stejně jako léčba rakoviny, může být pro plody nebezpečné, ale formuláře navržené tak, aby byly inkluzivní, způsobily mezi pacienty zmatek a hněv a představují riziko pro jejich bezpečnost, podle pracovníků National Health Service, tedy Národní zdravotní služby v Británii. Je to ve skutečnosti ponižující praktika podle odborníků, kteří žádali Národní zdravotnictví, aby se vrátilo ke zdravému rozumu. V posledních dnech bylo shromážděno mnoho svědectví. Muže postiženého rakovinou tyto šílené otázky tak rozčilovali, že opustil nemocniční oddělení, aniž by podstoupil vyšetření. U takových hloupých otázek je celkem pochopitelné vidět reakce, jako je tato. U nemocných pacientů, kteří jsou některými otázkami uraženi a nebo v rozpacích. Ptát se muže, zda je těhotný, není normální. Aniž bychom zapomněli na dopady na nezletilé, které by bylo možné indoktrinovat prostřednictvím určitých otázek, počínaje jejich preferovanými zájmeny, tedy tomu se říká zenit woke. Protože je nemožné, aby otěhotněl jakýkoliv muž, není třeba se mužů ptát, zda by mohli být těhotní a vyhnout se tak spoustě rozpaků a pozdvižení. Pokud se někdo identifikuje jako transgender nebo nebinární a jeho záznamy naznačují, že je biologicky žena, pak může být vyslýchán ohledně možnosti těhotenství.
navrhované radiografické směrnice kalí vodu tím, že zahrnují takzvané intersexuální podmínky. Bystrá analýza doktorky Louise Irwin, kterou někteří jedinci pravděpodobně označí za homofobní, protože pouze hlásí vědu a ne talibánskou ideologii. Toto je jeden z nejhorších příkladů inkluzivní politiky, protože je založena na integralismu, ponižující fraška, ale především hloupá ztráta času, ale to bohužel není nic nového. Ještě bych vám chtěla přečíst další článek stejného autora, který vyšel dnes, 16. srpna 2024. A jedná se tedy o situaci ohledně nelegální migrace. Titulek zní: Peníze na odchod migrantů, zoufalý krok Švédska. Země je symbolem selhání multikulturalismu. Ministryně Maria Stenergardová pro ty, kteří se neintegrovali, je to příležitost k lepšímu životu. To byl Perex a tady tedy článek. Násilí, zločin, střety mezi znepřátelenými frakcemi. Švédsko se pomalu proměnilo ve znak selhání vynuceného multikulturalismu. Křišťálově čisté svědectví o ideologii skryté za modelem otevřených dveří. Stockholm je hlavním městem s nejvyšší mírou násilí ze smrtících zbraní v Evropě, přičemž celé oblasti jsou pro orgány činné v trestním řízení zakázány. Migranti se stali nepopiratelným problémem a vláda je ochotna udělat cokoliv, aby obnovila zákonnost a bezpečnost, dokonce i platit uprchlíkům, aby se vrátili do jejich zemí původu. Jak informoval National News, Švédsko chce také nabídnout peníze na návrat do země původu uprchlíkům se švédským občanstvím. Program dobrovolného odchodu nabízí 10 000 korun švédských, tedy 900 eur, plus náklady na podporu cesty pro vládu, která se musí vypořádat s dramatickými údaji. Je to zoufalý krok. V roce 2023 Švédsko opustilo více lidí, než přijelo, což je první čistá ztráta za více než 50 let. Pro posílení integrace a snížení sociálního vyloučení je nezbytný vývoj směrem k udržitelnému přistěhovalectví, zdůraznila ministryně pro imigraci Maria Melmar Stenergardová. Počet žádostí o azyl se zdá být historicky nízký. Počet povolení k pobytu souvisejících s azylem stále klesá a Švédsko eviduje čistou ztrátu emigrace poprvé za 50 let. Je samozřejmé, že imigrační a integrační politiky se po opakovaném násilí gangů po celé zemi dostaly pod kontrolu. V květnu kontrarozvědka obvinila Irán z náboru švédských zločineckých gangů, známých jako Foxtrot a Rumba, aby splnili jejich příkazy. Policejní údaje ukazují, že loni došlo ve Švédsku nejméně k 348 střelbám.
Nejméně 52 lidí bylo zabito a počet explozí vzrostl z 90 na 149, aniž bychom zapomínali na pálení Koránu, které pokazilo vztahy mezi křesťany a muslimy. Ministryně Štenergardová příliš nešetřila slovy. Pro ty, kteří se neintegrovali, je to příležitost k lepšímu životu. Cílem je ale nepopiratelné zvrácení trendu. Po letech otevřených dveří do Kořán a spousta dobroláskařství se na začátku roku 2023 švédská vláda vložila do politiky přijímání. Od drastického poklesu povolení udělených uprchlíkům přes ukončení sdružování až po posílení hranice. Nutný a pozdní zásah vezmeme-li v úvahu počty severské země. 8% populace, 10 milionů obyvatel je islámské míry. Projekce všechny vyděsily. Do roku 2050 by muslimové mohli dosáhnout 30%. Vzhledem k již tak obtížnému soužití, potenciálně výbušná situace. Dramatická situace, jasně demonstrovaná útěkem Švédů a integrovaných migrantů z nejnebezpečnějších get. Jak se tak říká? Při vší úctě. K progresivismu a intenzivní inkluzivitě, které Západu napáchaly a stále způsobují tolik škody. A v první řadě je tedy třeba zdravý rozum. Co se týče těchto různých skupin přijíždějících nelegálních migrantů, je to opravdu velký problém, protože samozřejmě azylové řešení a tak dále. A nakonec to dopadne tak, že tito uprchlíci, kteří tedy žijí na úkor daňových poplatníků, tak potom jezdí ještě na dovolené a na prázdniny do těch zemí, ze kterých oni vlastně uprchli, což je teda opravdu paradox, to bych v žádném případě nedovolila. Když už teda někdo chce dělat uprchlíka, tak ho má dělat teda do té doby, než v té jeho zemi nastanou podmínky nebo teda mír a tak dále, ale v tom případě nesmí jezdit zpátky do své vlasti, protože z té vlasti uprchl, protože tam pro něj bylo nebezpečno. Takže to neexistuje, aby prostě tam jezdil a vracel se na dovolené a přitom bral peníze za status uprchlíka. Takže opravdu toto je šílená rána, finanční rána pro každou zemi. A že oni si to umí zařídit, protože pak tam máte pozor, pak tam máte ještě další věci, pak samozřejmě je tam nějaká ta integrace rodiny, že jo? Teď si vemte, že oni mají vlastně své staré rodiče, oni jsou schopni prostě v tom rámci nějakého sloučení pro ně ještě dostat nějaké důchody a tak dále. Tak to je opravdu neskutečné. Takže to je přímo, řeknu, dobroláskařství, ale myslím teda na mnohem jinak formulované slovo, ale buďme slušní. Nicméně to je obrovský problém a toto se nám zde rozšiřuje a pak nám k tomu samozřejmě ještě pomáhá v uvozovkách samozřejmě v negativním slova smyslu ten migrační pakt. Takže to by bylo asi k tomuto tématu dnes všechno.
A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a na příště naslyšenou.